Hello, my friends. Jsem zpět. Jsem zpět ve velice strašidelném prostředí. Jdeme pokračovat v Harry Potterově a vězně se Azkabanu. Minule jsme skončili ve chvíli, kdy jsme se začali učit Expecto Patronum a dneska budeme pokračovat. Oh, a Dementor! No, Harry, concentrate. The boggart has taken the shape of a dementor to play on your fears. Jak vidíte, pokud si vzpomínáte, tak musíme mít, pane, můžete šílit na hlas, co nejvíc ten kroužek, aby jsme ho dokázali zdemolovat, protože jsme ho krásně zdemolovali. In this case, boggart, the creature's presence will likely keep it from moving. Cast a perfect patronus at a boggart to disable it. Temporarily. Ano, musíme. Musíme zničit oba dva najednou, tedy musíme rychle, dokud se tam ten jakoby nenabíde svoji sílu, ano přesně tak. A velice epická hudba, vidíme kartu. Protože skočíme epicky a hned vám řeknu proč, ano přesně proto, protože jak bychom ji nesebrali. A teď nás čeká opravdu velký úkol, musíme zničit úplně všechny tady. Tady musíme postupovat velice rychle, aha tady jsou jenom tři, myslím si, že je tady víc. It was necessary to see how you do if the Dementors took you by surprise. You did brilliantly. Thank you, Professor Lupin. Výborně! Ne, počkej, to není, tady se neříká výborně, to se říká v sesích konci zase 8 saní. Dokončili jsme kouzlo Expecto Patronum a teď nás čeká nevím co. Ano, čeká nás další karsnaka scéna. Harry asked Professor Lupin if it was true that Sirius Black and Harry's father had been friends. Professor Lupin seemed disturbed by the question. He would only say that he had known Sirius once, or thought he did. Ah! Scabbers is gone! And you know what I found on the floor? Cat hair! Orange cat hair! You're not suggesting Crookshanks! I just heard! They're going to execute Buckbeak because he attacked Malfoy! No! They can't! This is all Malfoy's doing! He's the one who ought to be punished! There must be something we can do! An appeal! An appeal, that's it! I'm sure I've read about a case of hippogriff baiting. We can look in the library. I'll come along, but I've had it with that monstrous cat of yours, Hermione. I wonder where Madame Pince is. Maybe Crookshanks got her too! I know she'd let us look at those books on hippogriff baiting. It's an emergency. It kept in that legal section over there, but it's locked up. There must be some other way to get up there. All right, but let's just try and do this without getting into trouble. Trouble? Who says we'll get into trouble? Ano, jsme v knihovně a jsou tu letací knížky. Které střílí zvláštní koule a Hermiona se hned nechala zasáhnout. Ano, není tak velký profesionál, není tak neohrožená. Těch si možná myslí. Ale přesto, aha, že už je konec, není konec, vyletaví další knížky. Které musíme nemilosrdně zničit, protože jsou velice nebezpečné. Ale tady další knížky, které jsou velice nebezpečné. Za chvilku už knihu mě nebude vůbec nic. Tady tím tempem. A je to. Výborně, máme tady žabku, která... Dvě žabky. Které jsou úplně na ní. Ano, úplně nahodně se tady vysunula koule. Vyskočíme na stůl. Použijeme zde toto velice skvělé kouzlo. Ano, pozor, letací stůl, co mám dělat, jo, aha. Další nahodná koule, ahoj! Tak teď se tam asi musí dostat i Harry s Hermionou, který tam stojí. A koukají na Rona, který nalézá tajnou truhlu. Ve které se nachází karta a taky nachází další páku. To je zázračné. A pozor, je tady opět Hermiona, opět si ukážeme její epický moonwalk. Ano, bez toho nemůže být dokončený žádný pár. Ano, můj moonwalky do strany, což
je lepší než Michael Jackson tím pádem, protože ten to nejspíš neumí. Tak to profesionálně. Měli... Kde je Harry Potter? You and Harry, go and keep a lookout. We'll shout if Madam Pince shows up. Ano, jsme opět tady za Hermionu. Máme tady safebook a tamhle už vidíte knížku, kterou potřebujeme získat. A samozřejmě se k něčím musíme dopracovat, ale to určitě jde otevřít. Nejde, výborně, ale tohle jde otevřít. To je strašně nenápadný zase. Výborně. Oj. Nezapomeňte, že Hermiona není tak profesionální v tady tom zabíjení. To si možná pamatujete z jejího procvičování. Uvidíme, zda trénovala. Vypadá to, že ne. Teď si mohla dát triple kill a dala si jenom single kill. Uvidíme, co se stane teď. Teď se dokonce sama malem zničila. Sebere další, hodí. Každopádně je více profesionální, než byla předtím. Asi opravdu trochu trénovala, ale stále ještě jí to moc nejde. Výborně dalšího, to výborně. Hermiona umůvokem mu uskočila. Ty pozor, může dát double kill, ale zároveň se tím zranila, ale to nevadí. Dragony Force, jak se to ovládá, jo, už vím. Tak můžeme letět, sebrat toto, zatočit prudce doprava. A teď určitě musíme tudy, protože na cesta tady není. A určitě teď musíme zapalit krb, ano, to je velice nenapadné. Děli jsme z toho křesla, couvej, dopředu, tak. A velice jednoduchá sekvence, velice krátká sekvence, jak vidím. Výborně, to bylo hrozně nenápadné, ta truhla, že by se v ní museli nacházet kotlíky, to nevím, protože to nebylo tak nenápadný moment. Tady určitě něco bude, třeba tohle je takový nenápadný, ok, takže nic. Nebo tohle, ne taky ne, nebo tohle, ne taky ne, dobře, tak jdeme dál. Jdeme to sebrat, epický výskok. Knižka je poměrně velká, ne? Nevadí. Bradavici můžou být i velké knížky. Velice dlouhý loading. No. Ha, už slyšíme hudbu. Did you find anything that could help us with Buckbeak's defense? Yes, and I've already dropped the book off at Hagrid's. Hang on, how did you do that? We only just left you. Well, I took a shortcut. Come on, we don't want to be late for charms class. It's right over there. Eek! Get these horrid things away from me! Run! It's completely bad. Oh no! Maybe we'd better have a look. Don't we have charms class now? Yes, but I think we have time to teach that thing a lesson. Whatever it is. It's up to you, Harry. Někdy jiný to si dáme až potom, někdy teďkon jdeme cvičit, hele. Chci jdeme naučit poslední kouzlo, který budeme potřebovat. To nejúžasnější kouzlo v celé hře. Jako bylo ve dvojice Spongify, tak zde se naučíme toto velice úžasné kouzlo. Ano, vůbec nikomu nevadí, že tady ničíme rytíře, to je dobře. Ale jdeš opačným směrem, no nevadí. Hello class, I'm Professor Flitwick. Welcome to Charms. Today we will learn a very useful freezing charm called Glacius. Let's see, who would like to demonstrate? Harry Potter, just the fellow. If you'd like to step through this door, we can begin the Glacius Challenge. Gemina Glacius Challenge. Máme tady salamandry, ale to není to nejúčastnější, co s tímto kouzlem můžete provádět. Což se také naučíme právě. Freezing a number of things, Harry. Let's begin with an Amazonian salamander, shall we? Take care now, Harry. You'll need to eliminate both the creature and its fire. Give it a try. To je velice jednoduché. Stačí jenom zakouzlit nejenom na toto, ale také především na toto. Tak udělat Rictu Sempra, vzít tohle. A je to tady, dámy a pánové. Teď je ta nejúžasnější chvíle. Now, Harry, see if you can use the Glacius spell to freeze this flowing water. No tak počkej, tady secret, to mi bylo hned jasný. Tak tam se nachází spousta fosilí a karta. Tady určitě něco bude, ne, tady už asi nic nebude, ježiš, má je zase kamera. No dobře, jdeme na to. Já řekl, jdeme na to. Jo, on už nedošel. Wow! It's solid ice.
Here's the best bit, Harry. Time to go for a slide. Just use the left and right arrow keys to turn. Press the up arrow to go faster and the down arrow to slow down. Šipka nahoru. Už jsem VHSD, takže sorry. Sorry, kartiknuté, ale ani šipka nahoru mě nezpomalí. Ano, jak vidíte, můžeme se klouzat, což je velice epické, velice epická část. A taky velice, no nemůžu říct úplně jednoduchá, ale... Není to tak složité. Složitější je potom, ale sebrat všechno... Dobrý, už jsem se, že to přeletí. Sebrat všechno, co se na klouzačce nachází. Tady ta fazole, to snad, ano, Harry doskočí pro ní. Epický 360, ne, on nechce dělat epický 360 jump. Další Ama Salamandři, velice epický fight. Zase jsem si myslel, že tady ještě nějaký, ale tady, ano, tady jasně něco bude. Tak dělej, házej to, vidíte, pozor, Harry profesionál! Ano, viděli jste, jaký velký profesionál, mnohem větší než Hermiona. Secret číslo 2, další karta, což je super. A taky tohle. Výskok, tady už asi nic nebude podle mě, takže jdeme dál. Na další kouzačku. Zatoč. Počkej, zpomal, no nevadí. Jeď rychlejš. Zpomal a zatoč. Na druhou stranu, oh, dobrý. Můžete vypadnout, jo, jenom kdyby... Co si myslel, že nejde vypadnout, jde vypadnout. Kotlíky jsou důležitější než dýně. Štít! No, erb, ne, štít, nevadí. Nebudu to řešit nějak zvlášť. Kotlíky jsou důležitější než dýně. A epický fazolojump. Rarachové, žádný větší problém. Jeden, dva, tři, kamera opět, potřebuju lepší myš 4. Vidíme cestu s fazolí, vidíme další ští erb. Jdeme po těchto velice krásných točitých schodech sem, kde se nachází dveře, který můžeme zalohomorovat a objevit další secret. Pak můžeme sebrat taky tohle krásně a vzít si další kartu společně s kotlíky a dalšími fazolemi a vyskočit nahoru, vzít další štít, erb a udělat tohle a Drikon ve vzduchu, no tak nic, chtěl jsem udělat něco ve vzduchu. Zakouzlit něco ve vzduchu, ale Harry neumí tak dobře, jak bych si představoval. Protože to je Harry Potter. Tak tady je secret, tam vidíte erb, jak s těm dostaneme, podle mě tady těma rytířema. No, já jsem tak chytrý. Tak, máme erb číslo, štít, ne, no, erb číslo 5, ano. Ale no tak. Dobrý, v konečně můžeme pokračovat, což jsem rád. Seberme tohle. Uloží se to, použijeme toto a jedeme na tu nejepištější, myslím, teď. Rozdvojka, budeme muset jít dvakrát. Musíme jít tudy. Protože nikdy nevíte, co se nachází v té druhé, ale podle mě tam nic není. A když tak se tam vrátíme někdy pozdějiš, až budeme mít někdy čas. Ne, zase nechci dělat epický 360 jump, no Harry. Nebo já nevím, jestli to byl ten nejepištější, vím, že tady bude ještě jeden, hodně zajímavý. Ano. Ano, jdeme. A další rarach. A další rarach, a další. Mějte mi z cesty. Tak, vidíte teďkon takovou cestičku, pokud byste si ji nevšimli. Pokud si musíme jít tudy, sebrat tohle, to teda nemusím, ale já chci. Zničit tohle. Počkej, co nezasah ten oheň, až teď. Tady byl jenom jeden. To je nějaký podezřelý, tady byl určitě tajný secret. Nebude? Opravdu ne. Vypadá to, že ne. To je divný, to jsem nečekal. No nic. Harry právě vyskočil o čokoládovou žabku. To ještě nikdy neudělal. Ano. Vždycky se všude dívejte. Tohle to sice nebylo klasifikováno. Na, tady je tajný secret. Mě bylo divný, že by tady žádný nebyl. To
Tady se nenachází ale žádná karta. A pro na druhé straně není asi ne. Kolik máme secretů? 5, ne. 4 z 5, ještě jeden. Moment. Dík, tady jsou dvě cesty. Jedna na začátek a druhá sem. Tak musíme tam. Tady už určitě budou dva. Ne, pořád je tady jenom jeden. Určitě to bylo úplně stejný jako tam. Ha, tak jo. Tady určitě něco bude, ale ještě. Kromě té druhly samozřejmě. Kterou jsem tam čekal, tady určitě něco teď vyletí a... nevyletí. Karta, tady je. Asi nic. No nič, jdeme tudy. Teď musíme udělat úplně epický hyperjump, výborně Harry Potter. Podle jsem nějaký secret ale vynechal. Protože jelikož a poněvadž tady podle mě už bude konec, ale nevím to jistě, ale myslím si to. Co si myslíš, jako neumíš házet? Ano, ale Harry je, no tak myslím, že si teď dá double kill, bohužel si nedal, teď si dá. Ano, aha, pozor další. Dělej, házej, aha, počkej. Teď jsem neměl házet. Haja, double kill. Ano, a haja, další double kill. Ne, tak ještě není konec, dobře. Další erb. Ano. Erb to je. Vlastně máme ještě malou erbu, na to by byl konec, máme 6. Počkat, jo, aha, já myslím, že to je všechno, co to udělá. Jo, myslím, že teď vím, co tady je. Ne, tak nevím. To možná až někdy jindy. Počkej, to je poslední secret, takže už tady žádný nebude, že tady bude konec. Tady to bude to nejepištější sklouznutí, že? Takže jsme nevynechali žádný secret, jo? Aha, to je dobře. To je moc dobře, severeme se jí v book. Zglaciusujem to. A jedeme. Tady jsem fazole, který nemám žádnou šanci sebrat. Tady je další rozdvojka. Je hrozně složité si vždycky rozhodnout, kam pojede Harry Potter. Reští, hohou. Erb, ne štít. Takže dobrý, takže máme štít, což jsem nečekal. Takže jsem si asi vybral dobrou cestu. Jeď, rozraž to. Velice silný je Harry Potter. Uí, wow. Ano, vidíte, že opravdu je spadnou, teď jsem vám to jasně dokázal, že je to možné. Takže teď jdeme doleva. Uvidíme se tady. Podle mě tady už štít ale nebude. Erb, ne štít. A ne, není, není, takže byl jenom tam, což jsem přesně čekal. Uš. A uš. Doleva. Doprava. Zvedeme tu poslední dýni a teď chod sklouzně. Dobrý. Dobrý, máme další kartu. Tady je to nejepištější sklouznutí. Tady ten jezdící štík, který mě hrozně štve a určitě ho neseberu. Seberu, výborně. Tady je konec. Tady je konec, máme 8 štítů, kolik jich je? 10, výborně, že jsme jeden vynechali. Takže teď nepůjdeme do fazolkové místnosti a půjdeme tam někdy jindy. You've completed the Pixie's challenge. Oh, but I see you didn't find all of the challenge shields. Ah, that's a shame. Well, come back anytime you want to give the challenge another try. Find all 10 shields and you'll get to go to the bean bonus room. Thanks, Professor Flitwick. I'll be back. Určitě přijdeme zase, protože chceme dohrát hru na 100%. So, how was it? You can freeze things now. I can slide everywhere. Oh, wicked! And salamanders the size of Hagrid! The blue or the scarlet variety? Doesn't really matter, I suppose. You can have another go at the Glacier's Challenge if you want, Harry. Or we can come back later. Myslím, later. Bude lepší. Další loading. Despite the dangerous visitor lurking around Hogwarts, Harry insisted on going to visit Hagrid. He was anxious to hear the outcome of Buckbeak's trial. Was that? I think it was. Poor Buckbeak! Poor Hagrid. They've carried out the execution. Look! It's Scabbers! You see, Ron? Crookshanks was innocent. Ooh.
I've got to, you naughty rat! Oh! Run! Harry, look out! The Whomping Willow! If that dog can get in, we can. Ano, čeká nás další lokace, Rona odvezli, což znamená, že půjde pouze Harry s Hermionou. Tunnel come out. I don't know, but we've got to help Ron. Ano, toto je velice zajímavá lokace. Uvidíte to tady také velice, velice strašidelné a pozor. No! A charm skeleton! We better both cast at once! Máme tady kostlivce, na které musíme zakouzlit oba dva, jak Harry, tak Hermione, aby byli zlikvidováni opět. Myš zlobí, aha, to je taky dvojpulzo. Jsou tady nějaké secrety, jich teď konce pět secretů taky. Taky musíme najít hned ten první, který tady určitě nebude, ale... Jdeme dále chodbou. Nejpadu, že by tady byl nějaký secret tady? Tady ne. Ach jo, to je taky jednoduché. Kouzly hry, ne? No už. Myslím si, že si nechceš vzít ty dvě dýně, které v tom byly. Oho, tak tohle to bylo profesionální nalezení secretu, jak se tam mám sakra dostat? Okej. Tam v životě Harry Potter nedoskočí, tomu fakt nevěřím. No, ale jako za pokusně se dáme Harry Potter! Výborně Harry Potter! Nečekal jsem, že to dá Harry Potter! A znovu výborně Harry Potter, ještě to trochu méně výborně. Nic, jdeme dál. Dva zámečky. Na co ti jsou? Na co ti jsou ty žabky? Ano. Co nás čeká za tajemství? Spoustu fazolí. Víte, tady budou další kostlivci, hned tady vidíte ty kosti. A jsou tady. Určitě, 100%, ano, už jsou tady. Dělej, Hermiono. Oh. Vidíš, že to jde, když se chce. Hermiono je tak pomalá. Co tam děláš? No nic, kašlu na ní. Nemůžu na ní kašlat, dělej. Už jde. Už jsem si, že nikdy nepřijde. Nevím, co dělej, přijde tak strašlivě, jako. No, ale když myslíš... Co to ten salamander dělal? Ale hele, teďkon jsou tady dva. Hodovo. Hajo! To je celé. Není to celé, tady je další! A to už je celé, ne, tamhle je další! A to už je celé, ne, tamhle je další! A to už je celé! Ano. Savebook ještě si dáme trošku. Trošku více z této hry. Klik, klik. Kšikutum! Yeah, fine. But I don't see a way back up. Keep looking. I'll see if I can find a way down to you. A znovu Hermiona, opět si ukážeme jí moonwalk, to nesmí chybět nikdy. Tak jdeme. Asi použiješ tady toto. A tady byl nějaký secret s tím drakenem, tady já vím, že tady určitě nějaký byl. Ale nevím, jak se k němu dostat, vím, že to se musel někde tady prolet. A dobře, jak tady tudy asi, ne? Jsem musel někde, ano, tam, už to vidím, už to vidím, už to vidím, už to vidím, dáme to je. Dělej. Obleď ten, co by to takový velký problém, myslím si, že ne. Ano, ale teď vůbec nevím, jak to odevřít, určitě tady tím, tady tímto, zde tímto.
Vedle, nevadí, jdeme na to znovu. Bohužel už nám to vyprchalo, takže musíme opět vzít tohle. A jdeme na to znovu. Ano, přistaň, dobrý, konečně. Přesně jak jsem si myslel. Nevím, jako Hermiona může ovládat, když na něj nevidí, ale nebudu to nějak tak zvlášť řešit. Tak, secret číslo 2, obletíme, jedna fazolka vynechaná, nevadí, máme jejich tuny. Můžeme si dokonce dvě vynechat tady ty tři, tady možná bude něco zajímavějšího, ale nevím to jistě, zkusíme se podívat nahoru. A nahoře se nachází... kotlík. Vedle. OK, pokus číslo 2. Výborně. Jak tady už se asi nebude nacházet vůbec nic, takže já myslím, že... fazole můžeme vynechat, protože jich máme až přes příliš. No, no, no. Ale já je nevynechám, protože je prostě chci mít. Ještě tady dolů. Nahoru, nahoru, tamhle ty vynechám. Nepotřebuju, tady musím jít s tou myší po celém stole, nevadí. Je to nějak vyřeším. A dolů. Počkej, ještě víc dolů, jako, to jsi nějak nepochopil. Jsem ti netancuj a... ani nestůj na vzduchu, tak se mi to líbí. Výborně. Seber to, už jsem myslel, že to nesebere. Ano. Ještě nějaký chvíli dělám moonwalk, ale nevadí. Asi se všel od Hermiony. Hája. Aja. Tak, jako zázrakem se tady objevily létací plošiny, už jsem myslel, že Hermiona spadne do vody. A znovu jsem myslel, že Hermiona spadne do vody. Teď už ne. Aj. Oh no! Blocked! Harry! A to znamená, že se musíme přesunout sem do pohledu Harryho Pottera. Máme tady save book. Máme tady Glacius. Oh, great. I hope Ron's all right. A já tak nějak myslím, že tady by se teoreticky dalo ukončit toto video. Až to seberu teda. Takže, pokud se toto video líbilo, určitě mu dejte palec nahoru. Pokud se vám toto video hodně líbilo, tak se ho dejte do oblíbených. A pokud chcete další videa, tak napište komentář. Nějaký velice rozumný a velice krásný. A prostě se s vámi loučím, slovy hejpanen, a uvidíme se dřív nějakého let's play, případně u jiného gameplay videa.